Chronickému onemocnění ledvin se říká tichý zabiják, protože ho dlouho neprovází žádné příznaky. Ledvinová kolika je naopak velmi bolestivá. Nefroložka Sylvie Rajnochová-Bloudičková vysvětluje, kdy a jak ledviny bolí a proč nezapomínat na prevenci. Toto je podcast 120 na 80 portálu Vitalia.cz. Dobrý den, milí posluchači. Vítám vás u podcastu 120 na 80 portálu Vitalia.cz. Moje jméno je Anna Dvořáková a mým dnešním hostem je paní doktorka Sylvie Rajnochová-Bloudičková, vedoucí nefrologické a transplantační ambulance Institutu klinické a experimentální medicíny. Dobrý den. Dobrý den. Paní doktorko, pojďme začít hnedka od té asi nejvíc klasické otázky. Jak je to s tou bolestí ledvin? Bolí ledviny nebo ne? No, ledviny bolí při některých onemocněních a u některých nebolí. Říká se totiž ledvinám často, že jsou takový tichý zabiják. Je to pravda, ale mluvíme o takzvaném chronickém onemocnění ledvin, které má nespecifické příznaky. Ale ledviny mohou bolet a to potvrdili určitě všichni, kdo zažili koliku, kdy odchází kamínky z ledvin a to myslím, že zejména pánové se to užívají. Takže to bolestivá onemocnění mohou být, ale většina těch onemocnění, o kterých se budeme asi povídat, tak nemusí mít specifické příznaky, jako je bolest. Pokud tedy vezmeme to chronické onemocnění ledvin, jak poznáme, že je s námi něco v nepořádku? Někdy to poznat nelze a začnou se objevovat příznaky až ve stádiu pokročilého onemocnění ledvin, kdy ty pacienti jsou unavení, nevýkonní, spaví, mohou pozorovat i méně močení, zvyšuje se jim krevní tlak a mají takové problémy, že mohou mít třeba tak nízký tlak, že to dovede k lékaři, nebo naopak hodně vysoký krevní tlak, že je to provázáno bolestmi hlavy. Mohou vidět krev v moči a to je většinou dovede k lékaři. Některá chronická onemocnění se vyvíjí z akutních a ta akutní se většinou objevují u pacientů tak, že pozorují otoky nohou, na jakou dušnost, můžou mít i různé vyrážky, můžou mít bolesti kloubů. Ty příznaky jsou tak nespecifické, že mohou imitovat úplně jiné onemocnění do té doby, než se vlastně udělá základní laboratorní vyšetření, což je vyšetření krve a vyšetření moči. To znamená, že prevence je základ a chodit na preventivní vyšetření se vždycky vyplatí. Přesně tak, zejména u těch lidí, kteří vědí, že mají nějaké onemocnění ledvin v rodině nebo mají nějakou genetickou zátěž a geneticky podmíněné onemocnění se může samozřejmě v rodině přenášet, tak ti by určitě neměli podceňovat preventivní prohlídky, i když nemají žádné příznaky, které by je k lékaři dovedly. A kdo je takový nejčastější pacient s ledvinami? V současné době to jsou především civilizační onemocnění, které vedou k závažnému poškození ledvin a to jsou většinou pacienti s vysokým krevním tlakem a diabetici a pacienti se srdečně cévními onemocněními, kteří jsou tak dobře léčeni, že se dožívají většinou komplikací spojené s těmito onemocněními, ty tvoří opravdu majoritu. A pak velkou část tvoří pacienti s primárními onemocněními ledvin, což jsou glomerulonefritidy, anebo to jsou právě geneticky vázaná onemocnění. A v jaké fázi se pacienti dostávají k vám do ambulance? Je to různé. Někdy to bývá záchyt v rámci třeba vyšetření před nějakým operačním výkonem. Někdy to bývá právě preventivní prohlídka, ale obvykle to jsou nějaké příznaky jako krev v moči, otoky, dušnost nebo vyrážky, které se opakují a následně dojde k nějakému vyšetření u praktického lékaře, které potom nasměruje toho pacienta ke specializovanému nefrologickému vyšetření. A co následuje, když tady pacient se dostane k vám? Je to hnedka na dialýzu nebo jak daleká je ta cesta? Jestli myslíte jako k nám, jako k vám do ambulance, na do IKEMu. Na naše pracoviště se většinou posílají pacienti se specifickými onemocněními jako glomerulonefritidami nebo podezření na ně k provedení diagnostiky. A pak to jsou pacienti většinou komplikovaní, kteří potřebují nějakou komplexní diagnostiku v rámci třeba nějakého jiného onemocnění a genetická onemocnění. Dialýza je určitě, nebo jenom část, malá část pacientů je zachycena ve stádiu dialýzy v tom smyslu, že se dostanou k nám do ambulance a řešíme rovnou dializační léčbu. Většinou to jsou pacienti, kteří mají nějakou stupeň poškození ledvin, které potom diagnostikujeme příčinu a následně se snažíme tu příčinu vyřešit tak, aby nedošlo k tomu nezvratnému selhání ledvin. Ale máte pravdu, že pořád i v éře toho 21. století až polovina pacientů
je zachycená s onemocním ledem v tak pokročilé fázi, že vyžadují bezprostřední zahájení dializační léčby a ti pak teda se rekrutují k transplantaci ledviny. A čím to je, že se zachytí až takhle pozdě? Je to dáno právě tím minimem příznaků a velkou schopností adaptace toho organismu na ty selhávající ledviny a ty pacienti nemusí mít dlouho žádné příznaky, protože se dobře zžijí a potom třeba stačí nějaký drobný infekt, který úplně vede k rozvratu toho vnitřního prostředí a ten pacient se dostaví do nemocnice. Pokud se na to onemocnění přijde včas, tak co potom následuje? Berou nějaké léky nebo stačí upravit ten životní styl? No, záleží na tom, co je příčinou toho onemocnění, chronického onemocnění ledvin. Pokud to jsou záněty ledvin, ty autoimunitní, ty glomeronefritidy, tak musíme léčit velmi agresivně. Většinou se používá imunosupresivní terapie, abychom zvrátili ten autoimunitní průběh a ty ledviny neselhaly. Pokud jsou to pacienti s cukrovkou nebo vysokým krevním tlakem, tak musíme léčit primárně tato onemocnění. A genetická choroby, to je velmi těžké, protože ty se léčit většinou nedají. Máme jenom nějaké podpůrné prostředky, které jsou vlastně společné všem pacientům s onemocněním ledvin. A to je zejména úprava vysokého krevního tlaku, úprava těch metabolických odchylek, které jsou spojeny s tím poškozením ledvin. A samozřejmě ten režim, který k tomu patří. To znamená nějaká úprava stravy a režim pitný. Mluvila jste o dialýze a o transplantaci. Dají se postavit tyhle dva zákroky, když to takhle nazvu, jakoby na roveň sobě, nebo je něco výhodnější pro pacienta? No, jsou to spíš alternativy, ale na roveň bych je určitě nestavila v dnešní době. Víme, že ta transplantace je jednoznačně prvním krokem nebo první volbou v léčbě toho nezvratného onemocnění ledvin, ale nutno teda podotknout, že ne pro každého je ta transplantace vhodná. A když vezmeme v potaz, jaké spektrum pacientů se dostává do fáze nezvratného selhání ledvin, co jsem zmiňovala, tak jsou to většinou starší pacienti vyššího věku, kteří samozřejmě jsou zatíženi dalšími onemocněními, které té transplantaci brání. Takže my jako za transplantační centrum samozřejmě se snažíme edukovat, aby se primárně na toho pacienta s nezvratným selháním ledvin pohlíželo jako na kandidáta transplantace, ale pokud toho pacienta transplantovat nelze, tak ta dialýza je, nebo může být samozřejmě ne terminálním, ale vlastně řešením, které toho pacienta udrží na životě a v současné době ta dialýza je natolik kvalitní a ty přístroje se mohou používat i v domácím prostředí, že ti pacienti jsou schopni žít i dobrý, kvalitní život i na dialýze. Může si třeba pacient vybrat, jestli chce radši to nebo to? No, vybrat si může z části, protože určitě transplantaci nelze provést pacientovi, který s tím nesouhlasí, protože u pacientů k transplantaci vyžadujeme opravdu velmi dobrou spolupráci. V případě, že pacient chce, ale nesplňuje ta medicínská kritéria, tak ta bohužel ta transplantace by se provést neměla. To nepřinese ten benefit tomu pacientu. Mm-hmm. Jaká jsou ta medicínská kritéria? Medicínská kritéria jsou hlavně zaměřená na celkový stav toho pacienta, protože ta transplantace ledviny má především zkvalitnit a prodloužit život. Takže ten pacient musí mít nějakou šanci na další přežití. Jsou to pacienti, kteří mají mít chronické onemocnění ledvin v nějakém pokročilém stádiu a musí mít dobré, řekla, srdečně cévní stav. Z toho srdečně cévního řečiště musí mít schopen dobré spolupráce a musí mít náhled na ten celkový stav. Takže v současné době těch, řekla, absolutních kontraindikací k té transplantaci mnoho není, valná část je řešitelná, ale pořád musíme zohledňovat i následnou kvalitu života toho pacienta. A transplantuje se častěji ledvina od mrtvého nebo od živého dárce? No, v České republice ten nepoměr je bohužel ve prospěch té transplantace od zemřelého dárce. Česká republika je asi velký fenomén v tom, že vlastně ta čekací doba na transplantaci od zemřelého dárce se pohybuje kolem jednoho roku. Takže ta dostupnost je enormní v porovnání s jinými zeměmi, takže my jsme vlastně i v loňském roce byli třetí na světě v počtu transplantační aktivity a dostupnosti těch transplantací. A díky tomu z valné části se domníváme, že ta transplantace od dárce žijícího, ač je teda mnohem lepší volbou, dosahuje necelých 10%, takže s ním opravdu bojujeme. Jak se hledá vlastně živý dárce? Je to nejčastěji asi z rodiny? Nebo...
No, žijící dárce se hledá tak, že nejprve musí ten člověk, kterého se ta transplantace týká, vědět, že taková šance pro něj existuje a že v poměru s tím dárcem zemřeným ta kvalita toho žijícího dárce mnohem vyšší, takže pravděpodobnost přežití té transplantované ledvino žijícího dárce je mnohem delší. Takže pokud ta informace k tomu pacientovi doputuje, tak primárně se snažíme komunikovat s těmi blízkými z rodiny, což většinou bývají rodiče, sourozenci nebo partneři. A pokud se někdo z nich jakoby rekrutuje a souhlasí s tím dárcovstvím, s tím, že opravdu chce nezištně pomoci tomu svému blízkému, tak ho vyšetříme a zjistíme, jestli to dárcovství je možné. Samozřejmě ten žijící dárce nemusí být výhradně nějaký příbuzný geneticky, může to být kamarád, může to být, já nevím, přítel, ale musí tam být nějaká emotivní vazba, aby bylo zjevné, že se opravdu znají a že ta pomoc nabízená je čistě altruistická. Po té transplantaci ten žijící dárce má nějaká omezení? Nebo to vlastně nepozná, že má jenom jednu ledvinu? No, pozná to první 6 týdnů, kdy vždycky jim říkáme před tou operací, že opravdu ta rekonvalescence 6 týdnů bude, že ten výkon, ač je dělaný úplně mini-invazivní technikou, že byste to na něm nepoznala, tak vzhledem k tomu, jak hluboko ty ledviny jsou uloženy a jak se jako manipuluje s těmi nástroji, tak opravdu cítí bolestivost a takový diskomfort až pro do těch 6 týdnů. Ale ta omezení jsou minimální a ty pacienti potom vůbec žádné obtíže nemají a žijí plnohodnotný život, jinak bychom samozřejmě k tomuto vůbec nemohli přistupovat. Ještě se zeptám, jak vlastně ta transplantace probíhá sama o sobě. Četla jsem, že se ta ledvina nevkládá na místo té ledviny, ale jinam do těla, tak jestli mi řeknete něco k tomu. No, to máte pravdu. Ledviny se netransplantují na místo původního orgánu, jako se třeba dělá srdce, protože samozřejmě tam toho místa moc není v tom hrudníku. Takže standardně transplantovaný pacient má ledviny 3, 2 ty svoje starý, nefunkční nebo málo minimálně funkční a ta třetí se vkládá vlastně nejčastěji do pravé jámy kyčelní, tam něco jak je v oblasti slepého střeva, tam se naštívá vlastně na pánevní cévy a pokud podstupuje další transplantaci, tak se to dává na druhou stranu a pokud potřebuje třetí transplantaci, tak pak se vydává ta jedna ledvina, která transplantovaná, která nefunkční. K těm vlastním ledvinám se vlastně vůbec se s nima nemanipuluje, pokud to nevyžaduje přetransplantační příprava, což může být třeba z důvodu třeba infekčního fokusu nebo z důvodu nádoru nebo z důvodu prostorových, třeba u nějakých genetických onemocnění, ty ledviny jsou tak obrovské, že tam pro toho pacienta není prostor pro další orgán, ale jinak se opravdu nechávají k tomu, kde jsou. Takže vlastně nevadí, že máme v sobě něco, co nefunguje. No, oni ty vlastní ledviny fungují třeba, že filtrují vodu, ale je to další obrovský zákrok, který nemá opodstatnění. Důležité taky je vědět, že na těch vlastních ledvinách jsou vlastně připojeny nebo nasedají nadledviny, které jsou velice důležité pro regulaci krevního tlaku a pro produkci hormonů. Takže často ty pacienti, kteří vlastně dochází na dialýzu, nebo jim se lávají ledviny, ty vlastní ledviny se velmi zmenšují a postupně atrofují. Takže jakékoliv manipulace s tímto orgánem je zase zatížena velkým rizikem perioperačních komplikací a ze zkušeností víme, že to opravdu není nezbytné. Takže když tělo něco nepoužívá, tak většinou to atrofuje, což u těch pacientů se přesně stává v průběhu, vlastně po tom transplantačním průběhu, kde ty vlastní ledviny se opravdu smršťují a pak třeba nejsou ani detekovatelné. Takže vždycky, když jde ten pacient na kontrolu, tak se zkontrolují všechny ledviny, které má v těle? Ne, primárně se kontroluje ta transplantovaná, ale vlastně v rámci onkologické prevence po transplantaci se všem pacientům jednou ročně minimálně vyšetřuje celé břicho a kontroluje se stav těch vlastních ledvin, to ano. Jak dlouho ta transplantovaná ledvina v tom těle vydrží? No, průběžně se udává u transplantace zemřelého dárce tak 10-12 let, a když vlastně se zprůměrují všichni pacienti s různými chorobami, různého věku, tak to tak průměrně zůstává. A u těch transplantovaných, kteří získali orgán od dárce žijícího, je to až 2- až 3-násobně. Ale je to opravdu velmi individuální, hlavně záleží taky na té základní chorobě, která vedla k tomu selhání ledvin.
a taky na té nastavu toho imunitního systému, jak ten imunitní systém toho příjemce, toho pacienta je nastavený, si je, máš tendenci si jako té ledvině bránit a vytváří různé odhojovací reakce, anebo ne. Takže když se blíží doba životnosti té ledviny, tak začínáte hledat jakoby nového dárce? Ne, to vůbec ne. Tam je, ten pacient chodí na pravidelné kontroly, že vidíme ten vývoj té funkce v čase, a když ten pacient prostě začíná se mu ty ledviny zhoršovat, nebo funkce té transplantované ledviny zhoršovat, tak se začínáme o tom bavit, jaké jsou další možnosti. Ale neznamená to, že zemřelý dárce nemusí, neposkytl ledvinu, která vydržela 20-30 let. Máme i paní, která vydržela skoro, kterou jsme viděli na oddělení, která byla přijímána pro jednu z prvních komplikací po 30 asi 8 letech. Mm-hmm. Takže je to velmi individuální. Že záleží určitě i na tom, jak se o ty ledviny nebo o sebe ty pacienti starají. Určitě to je právě ten velmi důležitá podmínka, je schopnost spolupráce toho pacienta s tím vlastně léčebným režimem. A jak často chodí na kontroly? Záleží to na době od transplantace. Ze začátku v těch prvních týdnech, ten první měsíc můžu chodit až dvakrát týdně. Během toho prvního čtvrt roku chodí jednou týdně až jednou za 14 dní a pak vlastně se v tom prvním roce dále chodí po měsíci a pak se standardně je nastaven režim jednou za 3 měsíce, takže si myslím, že chodit na kontroly 4x za rok k nefrologovi je celkem proveditelné v porovnání se trvávat na dialýze, kam ty pacienti chodí 3x týdně a se trvávají tam minimálně 5 hodin. Mm-hmm. A ta domácí dialýza, ta taky se dělá často? No, jsou teďka dvě možnosti. Máme teď břišní dialýzu, kdy se vlastně zavádí do břicha, do břišní dutiny takový katetr, přes který ten pacient se napouští dializační roztok, který zůstává v břiše a očišťuje ten organismus, a to se ten pacient provádí doma v různých režimech a potom vlastně na té kontroly dochází jednou měsíčně na dializační středisko. A další alternativa, která se začíná velmi rozšiřovat, je domácí hemodialýza, to znamená, kdy ten pacient se přes cévní spojku napojuje na přístroj, který mu očišťuje přímo krev. A v současné době se rozšiřuje teda půl pacientů, kteří dostávají tu domácí dialýzu. A jejich výhoda je v tom, že opravdu je to mnohem fyziologičtější, kdy ten pacient si provádí ty dialýzy každý den třeba 2-3 hodiny a může si to vlastně skloubit se svými pracovními a rodinnými požadavky. A ty pacienti na tom velice prosperují. Většinou ty domácí dialýzy se dávají pacienti, kteří nemají úplně dobrou perspektivu transplantace a kteří musí být velmi dobře spolupracující, musí mít dobrý ten přístup k té dialýze, tu cévní spojku, a jsou schopni vlastně se i napíchnout. No, to není jednoduchý. U některých pacientů dochází domů i dializační sestřička, která je na ten přístroj napojí a pak zase odpojí. Takže těch modifikací je spoustu a snažíme se, aby ti pacienti se přesouvali z toho nemocničního do domácího prostředí. Já bych se ještě koukla na nějaké ty méně závažné nemoci, které nekončí transplantací nebo dialýzou. Úplně na začátku jste zmiňovala ledvinové kameny. Tak jestli řeknete nějaké jako rizikové faktory, jak vlastně vzniknou? Jestli to je jenom proto, že málo pijem, nebo něco ještě dalšího? No, kameny jsou asi nejčastější onemocnění, se kterým se setkáme, kromě infekce močových cest, a většinou je to kombinace nízkého příjmu tekutin a nebo kombinace nízkého příjmu nevhodných tekutin se špatnou stravou. Takže jsou to většinou pacienti, kteří mají rozhodně ne středomorskou stravu s vyšším obsahem nenasycených tuků a bílkovin a málo pije, většinou to pije třeba sycené nápoje a podobně, takže tam vlastně v tomto terénu se ty krystalky se vysrážejí a velice často pak se na to nabalí různé bakterie a vzniká chronická infekce a chronické záněty, které opravdu mohou vést k chronickému zánětu ledvin, které může vyústit opravdu nezvratné selhání ledvin. A většinou ty kamínky, když jsou drobné, tak nedělají žádné potíže, nebo právě spouštějí ty opakované infekce močových cest, ale oni mají většinou tendenci se zvětšovat, protože se na to nabalují ty bakterie a ty opakované záněty. A ten kamínky se zvětšují a po určité době může dojít k tomu, že začnou teda putovat z ledviny až do močové trubice a
to je velmi bolestivé a často to vyžaduje třeba i hospitalizaci, aby nedošlo k ucpání těch močovodů tím kamenem. Jaká je potom ta léčba? Ta léčba spočívá v tom, jaká je etiologie toho kamínku, jak je veliký a jestli se je schopen posunout sám. Některé ty kamínky drobnější ten pacient vyloučí sám, to znamená, že dostává velký objem tekutin, aby se potenciovala rozvoj diurézy močení, takže on to vymočí a pacienti močí přes sítko, aby to zachytili ten kamínek, je vhodný ten kamínek poslat na analýzu, z čeho se skládá a na základě toho třeba provést metabolické vyšetření nebo doporučit určitý typ stravy, které by se měl ten pacient vyvarovat. A nebo některé kameny jsou tak veliký, nebo se třeba zaklíní v tom močovodu, že ten pacient není schopen to posunout. Takže to se používá, to už je doména urologů, kdy různým instrumentáriem ten kámen chytnou do takového košíčku a vytáhnou to přes močovou trubici. A někdy se používá kombinace ultrazvuku, kdy se rozbije ten velký kamínek na drobnější a právě potom ten pacient to pak vymočí. Někdy, když dojde vlastně k ucpání toho močovodu a ty ledviny jsou vlastně blokovány tím, že ta moč nemůže odtékat, tak může opravdu dojít k závažným symptomům, které vedou i k tomu, že třeba se musí přistoupit k zavedení takzvaných nefrostomí, kdy se vlastně do ledvin píchnou hadičky, aby se vlastně uvolnila ta moč, která se tam nahromadila a přelečila se infekce tím doprovodná a někdy se ten kámen může právě vytáhnout přes tu nefrostomy. Takže těch modalit je spousta. Mluvila jste jako o příčině, o tom pitném režimu, tak ještě se samozřejmě musím zeptat na to, kolik pít, čeho, jak to je? Já zastávám ten názor, že to pití je dostatečný, když zdravý člověk pije 1,5 litru až 2 litry za den. Určitě nemá smysl se přepíjet a v situacích, kdy je to spojení třeba s nějakou fyzickou zátěží nebo je velké horko, nebo nevím, je v sauně, nebo dělá nějaké tury, tak adekvátně k tomu přizpůsobit nebo zvýšit ten pitný režim. Určitě je vhodné kombinovat vodu s nějakými minerálkami, ale ne těmi lázeňskými prameny, ale s běžnými minerálkami, než nějakými sycenými a slazenými nápoji. Přes tím samozřejmě dostává do těla i velké množství cukru, které zrovna teda ledvinám a organismu neprospívají. Jako nefrologové i doporučujeme i pivo, samozřejmě nealkoholické pivo, takže když má někdo třeba právě problémy s kamínky a potřebuje podpořit tu diurézu, tak se nebráníme i tomu, aby ten pacient si prostě nějaké nealkoholické pivo dál, ale určitě by to neměl být jakoby základ toho pitného režimu. Mm-hmm. A když se zeptám na kávu nebo čaj, počítá se taky? No, ty se nepočítají do pitného režimu, protože jsou to močopudné látky, takže vy za každou kávu byste měla vlastně doplnit adekvátně nějakým objemem tekutin jiného typu, třeba právě nějakou minerálkou nebo vodou. A alkohol předpokládám celkově taky škodí. No, alkohol jako ledvinám primárně škodit jako nemusí, ale samozřejmě škodí tak celkově organismu, takže ho určitě doporučit nemůžu. Normální přiměřené množství, které jako není spojeno s nějakým návykem. Takže běžné užívání alkoholu třeba ve formě vína, vinného stříku není určitě nějakým problémem ve smyslu poškození ledvin. A ještě se zeptám, jak je to se solením? No, solení je kapitola sama pro sebe, protože hlavně Češi hrozně přesolují. Vlastně denní objem soli by neměl překročit 6 gramů, což je vlastně srovnaná kávová lžička. A to je víc než dost obsaženo už potravě, takže Češi jsou hrozní soliči a vydáme to v tom, že velice často právě je to spojeno s rozvojem vysokého krevního tlaku i v mladším věku. Takže to solení je určitě nedoporučujeme a zejména takové ty potraviny s vysokým obsahem soli, jako jsou různé pochutiny, rozhodně neprospívají lidskému zdraví, natož ledvina. Mm-hmm. A ještě něco, co můžeme pro své ledviny udělat? Třeba se hýbat? Spát. Určitě platí to prevence jak pro jakékoliv jiné orgány, zejména srdce, se kterými ty ledviny velmi úzce spolupracují, dá se říct, jsou to jako spojené nádoby. Takže určitě zdravý životní styl, to je základ, určitě pitný režim, pravidelný pohyb, aby ten člověk nebyl obézní, aby se udržoval v nějaké fyzické kondici. Docházet na preventivní prohlídky, to je určitě nepřekročitelné.
A v případě, že ten pacient trpí nějakým jiným onemocněním, tak opravdu dodržovat léčený režim nastavený tím lékařem, protože tam dojde opravdu k tomu, aby nedošlo k poškození jiných orgánů, včetně ledvin. Dobře, já vám moc děkuju za návštěvu, paní doktorko. Taky moc děkuju. Naschledanou. Naschledanou.